Jedná se vlastně o takovej časopis uvozovka, který jsme udělali ve stylu nějakého sluníčka nebo nějakého časopisu pro děti. Psala jsem to formou takovou, jakože to píše Sofinka pro nějaké své vrstevníky, který by si to mohli číst. Je to opravdu vkusně a hezky udělaný. A já vůbec obdivuju ty fotoknihy jako takový, protože je s tím teďka veliký boom a je to dobře, protože se ty fotky úžasně uchovají a oproti těm našim fotkám vyvolaným, které časem už změní tu barvu a tak dále, že a různě se ničí, tak tohle je takřka nezničitelný. Je to krásná vzpomínka na všechny možné různé zážitky. Pavel Šporcl byl porotcem měsíce října a aby vybral CEVE fotoknihu svému srdci nejbližší, věnoval tomu opravdu hodně času. Odhadoval bych to na nějakých 80, možná 100 knih. A protože já jsem takový poctivý, tak jsem se těmi projekty zabýval a bylo to samozřejmě náročné. Nakonec tedy padla volba na CEVE fotoknihu, tedy vlastně časopis Sofinka. Jeho šéfredaktorce dali přípravy pořádně zabrat. Vzhledem k tomu, že jsem docela dlouho vymýšlela, jaké reportáže, protože je to teda forma časopisu, tam vymyslet, tak takový 14 dní, 3 týdny jsem dávala dohromady vůbec to, jakým způsobem bude ten časopis vypadat. A pak teda ta reálná práce na tom byly takový 4-5 večerů. A vložené úsilí se vyplatilo. Nejenže na světě originální číslo časopisu, ale také postup do velkého finále, kde na autora nejkrásnější CEVE fotoknihy roku 2014 čeká automobil Peugeot 308. Jako každý finalista získala i paní Klokočníková mobilní telefon Samsung Galaxy K Zoom a prozradila, kdy se o svém postupu do finále dozvěděla. Byla jsem zrovna v autě, jeli jsme z nějakého nákupu a nedalo mi to, musela jsem volat manželovi hned, že jsme vyhráli a že jsme tam a že prostě teda se účastníme dalšího finále, takže jsem měla strašnou radost. Velké finále o nejhezčí CEVE fotoknihu se blíží a o tom, že je tato soutěž oblíbenější čím dál víc, není pochyb. Soutěž CEVE fotokniha roku pořádáme už pátým rokem, letos je to vlastně pátý ročník, to bude mít páté velké finále. Letos máme rekordní počet účastníků, přes 3000 přihlášených CEVE fotoknih. Zároveň je vidět na těch ročnících a na těch přihlášených knihách ten vývoj, jak si zákazníci dávají už záležet, respektive jak čerpají inspiraci z těch předchozích ročníků a jak si s těmi knihami a s těmi motivy vyhrají.